Tak přátelé, tohle je výjezd z Lhoty, který je po panelové cestě, ono toho tak není moc vidět. Pěkný prďák. Jo. Ten jsme zdolali, jsme tady pod viaduktíkem a pokračujeme dále na Paseka. Tamhle v žálce můžete vidět první bunkry. Teď ještě vidět nejsou, ale budou. Natočíme. Zatím zdar. Jsme kousek pod Paseka. Nad námi někde letí letadlo. A takhle se jdem podívat na bunkřík. Tady máme bunkr. Vidíte, že tady je vchod. Dokonce otevřený. Těchto bunkrů je tady v pohraničním pásmu poměrně dost. A my budeme pokračovat touto nádhernou cestičkou dál na Paseka. Tak, tady je důkaz, že jsme byli na Paseka. Počasí je opravdu krásné. Pozadí je Střebí bouda, kvůli které pojedeme směrem na Žaltman. Tak to tady vypadá. Čepelky. Tak je Střebí bouda. Tamhle tu jsme přijeli. Podívejte se jak tady bojí jaro. Cesta na Žaltman ještě není úplně sízná. Leží tady takhle sníh. Jo, tamhle musíte chvilku tlačit. Ale jinak to ticho, ty krásné lesy. A teď nezbývá, než stoupat tedy na Žaltman na rozhlednu pěšky, že tady se opravdu jet nedá na kole. Dalo by se, kdyby tady nebyl ten sníh, ale zase tady a stále je. Takže si přihlásíme potom. Zatím papá. Sníh pomalu stává, tudy se dostanete na Střebí boudu a my pokračujeme tudy směrem na Žaltman. Za chvilku jsme tam, tak se přihlásíme. Tak, je 12 hodin 30 minut, my se nacházíme asi na 15. kilometru. Jsme u Bílého Kůlu. Takže jsme si sjeli takový 700 metrový sjezd. A dále pokračujeme právě tadyhle na rozcestí pod Kolčárkou ve Střebých bodách po takzvané Panské cestě. Tadyhle máme ten onen jakoby Bílý Kůl. Tamhle teď jsme přijeli, tam se dostanete vlastně na Střebí boudu, posléze do Lhoty do Trutnova. Tohle je Panská cesta, po který to teďka posviští, takže my se pak zase přihlásíme. A tady letěl motýlek. Někde tamhle vidíte ten žlutej. No. Takže končíme. Tak jsme zase kousek dál. A je to tady nádhera. Nádhera. Konečně, jak vidíte, kolem mě všude plno sněhu. Nacházíme se v chráněné krajinné oblasti Broumovsko. A občasnými místy je bohužel sníh, který se musí překonat pěšky. Takže se zase přihlásíme. Tak, jsme na rozcestí pod Kolčárkou a vydáváme se na zřejmě osadu Skály, protože jsme se někde blbě odbočili. Pojedeme tímto sjezdíkem pojedeme dolů. Takže pak se přihlásíme někam dojedeme. Tady ta cesta se jet prostě dolů nedá. Je to rozbahněný, takže my to radši sejdeme. Tohle všechno lze vidět, když se vydáte na kolo. Všechny krásné věci tu jsou.
Tady máme přírodní nějakou nádržičku. Máme po té cestě, se vydáme do Vysoký skála. Boty vypadají nějak takto. Prostě je to tady šílené. Další přírodní jezírko, tentokrát nedaleko Jívky. Je vlastně počervené. Tady přes ten mosteček. Tady tou krásnou cestičkou půjdeme dál. Další nádherný kout. Takováhle mítinka. U lesa, kolem dokola. Nic, jen stromy a ticho. No a my se vydáme tamhle po té cestě směrem tedy na Jívku. Tady tu jsme přijeli a máme tady další takhle krásně rozlehlou vodičku, kolem které jedeme po tady té cestě. Tamhle směrem dozadu. Takže zatím v dálce už vidíte obec Jívka. Kam vlastně míříme, kam jsme se nakonec chtěli dostat a dostaneme. Takže jsme v Green Park pole ve Starkově a pojedeme po cyklostezce 4032 až do Hronova. Z Hronova Velké Poříčí, do Náchoda, na Kramolnou, Řešetová Hata, Červená hora a z Červené hory potom zpátky. Takže jedeme, dáme koníček. Tak projeli jsme Velké Petrovice, nacházíme se v obci Petrovičky. Tady nádrž hasičská, je to tady perfektně udělal. Máme takovou zvoničku, tady je zvoniček, jestli to bude vidět. My pojedeme tady směrem na Mýto. Můžete holí, se to tady jmenuje, my jedeme dál. Trošku jsme si zajeli, ale to nevadí. 50 km za náma jsme v obci Horní Radechová. Krásná náves. Tady máme důkaz. A místo toho, aby jsme jeli na Trutnov, pojedeme tamhle po Žlutý na Špínku. A sice pojedeme takhle. Horní Radechová, Špínka, do Olešnice do Stolína, si jdeme do Slatiny a ze Slatiny klasicky do Úpice a teda. 60. kilometr, Špínka Hráz, takhle krásně to tady vypadá. My se dáme touto cestou směrem do Olešnice. Přátelé, stále krásné počasí, jsme na 72. kilometru a právě se nacházíme u Boušinské lávky. Za sebou máme sjezd tam odtud, Zemštětína, a pokračujeme dále směrem na Havlovice, Úpici a do Trutnova. Takže se vám přihlásíme třeba v Havlovicích na mostě. Tak zatím, čák bylo. Tak, jsme v Havlovicích na mostě. Jsme přijeli. Krásný spláveček, stále krásné počasí. Dáme dozadu, jedeme. Už je to jenom kousek.